Takže já vás vítám na další videa a dneska tady máme aktualizace. Dnešní aktualizace jsou tady, řekněme, již takový vánoční, protože přidali vánoční vesničku, opět nebude sníh, ale budou takhle Vánoce a máme tady questík takhle u těchto vozů. A ty vozy jsou v podstatě ve všech městech, řekněme, takže je těžký to přehlídnout, takže to nejde přehlídnout asi, decit, logika. A nevím, jestli teda bude stejná jako minulý rok, každopádně si myslím, že jo. Ty města jsou vypsané na stránkách, kdybyste chtěli vidět, kde to všude je, ale jakože je to vlastně všude, takže je to asi úplně jedno. Nejsem si teď úplně jistá, ale možná by tam měl být dokonce i nějaký questík. Takže se uvidíme, koukám, že je to evidentně stejný asi. Vypadá to stejně, si myslím. Super, budeme něco hledat. Jo, a už nás to rovnou veze na questíky, takže vypadá to stejně, je tady pořád ta stejná klouzačka, takže fajné. To mě vždycky bavilo minulý rok. Tak už to se mi líbí. Tak, nevím, jestli v obchodech mají být nové věci, každopádně ano, to mám ještě z minulého roku, takže nevím, jestli to mám báglu, ne, to je za Halloweenu. Každopádně zase jsou tady tyhle ty krásné čapíče, který si můžete dát na základa. Myslím, že to jde jenom na základa, že to nejde na jiný, ale pokud to jde na jiný, tak se omluvám. Ale myslím si, že to nejde, takže tak. A koukneme se teda na ty questy. Já se obávám, že to budou questy úplně z minulého roku, takže no, uvidíme. Tak doufám, že malým jsem se schodila na natáčení, nebo schodila jsem se na plochu. Čepičku jsme dostali. A jo, koukám, že máme tady sérii teda questíků. A rovnou se asi na ně vrhneme, nebudeme to nějak to. Když tak, kdyby ty questy byly nějaký nezaživný, tak toto. Myslím, že tady tu čepičku dostáváme každý rok. A nejsem si jistá teda úplně, ale každý rok se dá minimálně sehnat, si myslím. A nevím, jestli je nějak a světlejší nebo tmavší od těch ostatních. Nevím, kam jedu. Jdeme sem. Myslím si, že by měl znova být ten rejsík. Jak má na hlavě tu. OK, to je docela roztomilý. A opět by měly být v zemi by měly být takový ty, ježiš, jak to tam, prostě tady ty kozlové, nebo co to je, tak by zase měly být vidět jakoby jenom ty čepičky a že je můžete sebrat, ale nejsem si úplně jistá, jo, takže to je spíš takový odhad. Jo, co máme dělat, brášku? OK, musíme pozbírat tam všechno, dobře, moc se mi na to nechce, ale pojďme na to, nebojme se toho. Jsem slepá, tudy, tak. Mně se hrozně líbí, jak na tomhle ledu, to prostě klouže, jakože takový drifty úplně. Ting, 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 ivy, doky, jo. OK, Natka soustředí se. Takhle to dopadá, když Natka natáčí. Ne, Natka by neměla natáčet. Počkej, a drift. Ahoj, kámo. Kámoško, asi tě rovnou vyzvedem, ne? Bych tak jako viděla. Všichni takový vánoční koně tady a já tady se zebrou, jakože hello there. Ježiš, to je tady ta věc. Dobře, fajn. Neumí řídit. Dobrý, já ty dárky seberu, vždyť v pohodě, já vlastně nikam nespěchám, nebo tak. Jo, jasný. A ještě se ten dárek promění v kouzelnou kozu, nebo co to je. Děláte si srandu. Dobře, fajn. Mám tě. Dobře. Tak jo, to bolelo, nemusel si do mě vrazit. Tak, dum. Wow, to je hezký, to nevím, jestli bylo takhle minulý rok hezký, ale je to hezký. OK. nevím, co říkám, se omlouvám. Jsem nějaká mimo. Přitom jako ve škole my máme lážo plážo v podstatě. Nebo úplně ne, jakože lážo plážo, ale prostě strašně moc hodin nám odpadá. Já v té škole v podstatě ani nejsem, protože prostě máme strašně málo hodin. Jo, je to hrozně oddechový skoro, až řekněme, ale musíte tam jít, takže je to taková ta pořád stála otrava, ale není to tak hrozný. Takže jdeme na zpátek. Už by to mělo být hotový tím pádem, si myslím. Nice. Doufám, že to je všechno tady o tohle drevo kocůra. Jasný, to si můžu zajít ještě jednou. Já myslím, že ty penízky mám dokonce i ve skříni ještě. Jestli mi nějaký zbyly, tak budou ve skříni určitě. Takže a tady byl poslední ten věnec, nebo co to je? To jsou prostě jenom větvičky mi připadá a z toho se dá logicky udělat věnec. Jsem smart, co? A jinak myslím, že nic jiného ani nepřidali. Že prostě přidali jenom tu vesničku a to je všechno. Potom tady ty questíky a nic jiného není, takže
Takže tak asi. Super. Nevím, co pro nás bude chtít, ale pojďme si vzít všechny questíky, to je taky to důležitý. Každopádně se mi líbí, že mají prostě jinou mapku, nebo každá, že tak ta oblast prostě má jinou mapku. Je to takový záživnější a tady budeme sbírat perničky, nebo co budeme dělat? Jo, něco s nimi budeme dělat. Jsi říkala, že tam neleží jen tak. No, jestli tady válíš jako svoje, ty sluneční brýle, ok? Jestli tady jako válíš svoje zboží po zemi, tak to není dobrý jako. Já bych si nedala perníček ze země. Kecám, já mám chuť na perníček takovou velkou, že bych se ho dala fakt strašně. Jaký vlastně pečete cukroví vy? Můžete mi napsat do komentářů, jaký děláte klasicky. My děláme vanilkový rohlíčky a perníčky, s tím, že perníčky ještě jako zdobím, když nechytne taková ta nálada. Ahoj Kelly. Nevím, kdo seš, ale seš od nás klubu. Tak. Takže já mám nejradši upřímně vanilkový rohlíčky, ty jsou prostě úplně nejlepší a bez toho nejsou Vánoce, takže jo, to je decid prostě, tak to je. Bez rohlíčků nejsou Vánoce, jo, to si zapamatujte. A perníčky mám ráda, ty jsme dřív nedělali, my jsme dřív dělali jenom vanilkový rohlíčky, protože, jasně, já chápu, ale tam nepotřebuji dovnitř. Jo, tady, jo, přesně jak jsem mluvila, že tady budete vidět prostě jenom čepičky a on bude schovaný, vy ho můžete takhle čmajznout. Ne, aha, tak to je z questu možná. Nevadí. Prostě se vedem, dobře. A perničky my jsme dělali ve škole. Tam bylo, že jsme dávali asi 50 korun. A nazdobili jsme se v dílnách vlastně 3 perničky. Tři perničky a potom jsme je přinesli domů. Jo, což já jsem vždycky byla takový člověk, že jsem nechtěla, aby to někdo jet, jo. Že jsem to chtěla, jakože to bylo moc krásný a nechtěla jsem, aby to někdo snět moje dílo. Ale perničky jako takový jsem měla vždycky ráda, takže jsme potom začali dělat a teď děláme každoročně, takže tak. Nevím, jestli to teda, to byl asi úkol u něho, fajně. Pojďme tady. Super, to je teda hotový, ty kvěstíky jdou docela rychle, nevím, jestli mi to jenom tak připadá, ale jdou rychle. Takže není to takový nic otravného, je to takový obzvláštní. Kort, oni byli stejný, myslím, že minulý rok, ale ukážu vám to tady. Pro všechny? Co budeme dělat tady? Tady máš zbožího, tyjo. Za kolik díluješ, bracho? Ne. Buď hodný, jsou Vánoce. Co to je? To je tričko prostě povalený na zemi. Okej, skříci sice pomáhají, ale neumí si uklízet bordel. To je docela jako nevýhoda, ne? To je takový pracovníky. Strašný s váma, hrozný. No nic. Tak, a seberu ještě tričko. To je docela mindcatý tričko, tyjo. Na naší postavičku, která je hubená, tyjo, to je strašný. Když se na ní podíváte, tak ta postavička je úplně... na sobě nic nemá, tyjo. Jaký bych chtěla být tak hubená. Ne. I když, jo, ne. To je, já nevím. U mě je to složitý, asi celkem si myslím. Ale tady ta košovka se mi strašně líbí. Ale zakoukala jsem se úplně hrozně do těchto šatů, už kdysi, ale nevěděla jsem, jak je nosit, k čemu je nosit. Teď je prostě vždycky hodím k nějakému outfitu a nějak to neřeším, protože se mi to prostě líbí. Tak, a máš ještě nějaký questík? Jo, toho jsme taky chytali minulý rok, tak pojďme. Jinak líbí se mi strašně ta polární záře v tom pozadí, to je moc hezky udělaný, to se mi líbí, tak. Jinak omlouvám se, že teď nebyly moc videa, nebo prostě jakože přes týden se mi nějak neudělala, prostě jsem se k tomu nedostala, nebo nebyla nálada, nebyla energie. Nevím proč, ale v poslední době jsem strašně unavená a nestíhám si úplně jako odpoledne lehnout, takže jsem taková dead a každým dnem je to ještě horší a horší. Jako když třeba víkendy netrávím doma, ale u někoho spím, tak je to takový prostě náročný. A jo, upřímně, potom pak nevyjde taková ta energie na ty videa a byla bych fakt jako dead v tomhletom. Každopádně chystám nový koncept videí, už se sepisuju témata ve škole, o kterých bych mohla mluvit. Bude to vážnější, nebude to spíš takový jakože praštěný, nebo jak to mám říct. Prostě bude to, jo, klidnější řekněme a budeme mluvit o nějakých vážnějších tématech. Takže to bude spíš pro moje starší diváky, takže doufám, že se jim to bude líbit. Bude to spíš ukázání asi mě samotnou, nebo spíš Anet, než Natky, takže jo, všechno vám vysvětlím asi v té sérii a docela se na ní těším. Každopádně tady ten koncept jsem chtěla dělat strašně dlouho, ale na něj musím mít určitou náladu. A myslím si, že tady ten koncept budu dokázat jako točit jenom v noci prostě, protože tam chytám takovou tu náladu, kdy dokážu o tom asi takhle otevřeně mluvit. O různých věcech a tak. Takže abyste se nedivili.
Ok, právě jsme to dokončili. Nějak pozdě. Jsme na druhé straně někde? Jo, musíme se vrátit, dobrý, pojď. Takže jo, není se dost těším, akorát říkám, nezbyla není úplně energie. Teď často jsem byla se svými kamarádama, takže spolužáci a tak, teď to dává všechno zabrat, kort společenský, jakožto mě, možná působím jako extrovert často, ale uvnitř jsem strašný introvert a já pak prostě chytnu svoji náladu a nejde to, takže tak, proto se omlouvám tedy. Ale všechno by to bylo mělo být dobrý. Každopádně prázdniny vánoční, co budou, doufám, že se samozřejmě všichni užijete, že si odpočinete a tak dále, že si užijete Vánoce. Teoreticky bychom mohli nakousnout i tématiku Vánoce, i když tam bych řekla vlastně názor o Vánocích a tak, protože u mě jsou Vánoce trošičku takový složitější, u mě samotný, takže takhle to myslím. A možná by stálo za to si spíš o tom jakoby popovídat a tak, takže to bychom teoreticky mohli, pokud byste chtěli, nevadí mi to. A určitě o vánočních prázdninách, pokud budu doma, což bych měla být určitě někdy doma, tak bych chtěla streamovat. Že by to bylo fajn. Silvestra, kdo mě zná, už dlouho mě sleduje další dobu, tak já většinou o Silvestra streamuju, s tím, že streamuju dokud není ta půlnoc. A párkrát prostě, nebo ne párkrát, já ne, kolikrát ročně jsem streamovala Silvestra, myslím, že dvakrát jsem streamovala Silvestra. No tak v tom druhém, což bylo ten minulý rok, kam jdu, tak jsem si akorát odběhla o tu půlnoci, že jsem se jako přiťukla. A zase jsem se vrátila, protože vím, že dost jako dětí právě Silvestra netráví úplně s rodiči nebo s těma přátelama. Spíš definuju jako přátelé rodičů, protože u mě to bylo většinou tak, že já jsem nejmladší z rodiny a tam prostě byli vždycky starší, dospělí. A já jsem jako dítě nikdy nevěděla, co mám dělat, tak mi to bylo takový nepříjemný být prostě mezi dospělýma. Takže to je spíš pro tyhle lidi, nebo prostě nemají tendenci to slavit nějakým větším okolí, takže si když tak dáme streameček. Dřív to byly jenom kecací, každopádně teď si můžeme udělat určitý program, jakou hru bychom mohli prostě streamovat. Můžeme dát streamovací, můžeme dát s příběhem hru, nebo taky můžeme prostě dát jenom sesko a prostě jako prostřídat to za tu noc celkově a tak. Horší teda bude, že na Silvestra asi u mě někdo bude, protože mám čas s přítelem. Tak jedou právě na chatu, kam já nepojedu, protože tam prostě jsou ty dospělí a je to z práce z okruhu jejich, tak je nechám bejt, ať to se mi oslaví. A sama sobě teda dělám nějaký takhle program. Takže tak. Panečku, to není nějak oblíknutý. Jak omlouvám se za ten kašel, nějak začal škrábat z krku potom. Strašně těžkým namáhavým mluvením tady. Takže tak, já nevím, jak tohle bude dlouhý. Doufám, že to nebude tak dlouhý, aby vás to nudilo. Doufám, že vás to nudit jako nebude. Ale jsou to spíš věci, které potřebuju říct, takže dáme chytat jeho, dobře. A nelíbí se mi, že mě škrábe v krku, protože jo, to je ono. To je to, co jsem myslela. Já pak nemůžu mluvit a budu kašlat. To se mi často stávalo na streamech, kecacích. A není to nic moc příjemného. Hej, já ho tady budu fakt chytat, jak... No, dobrý, tak. Každý animace si zakašlu, to je skvělý. Ach jo, tak. Jdeme to vrzat tam. Já si tady ještě vezmu skřítka. A já vám to střihnu asi rovnou u toho. Super, takže jsme zpět u Santy. Já jsem se sbírala ještě... Jo, tam dostaneme zadarmo ten prášek na toho sobíka. A myslím si, že tohle by mělo být konec, že už víc kvestíku tady nebude. Teda doufám. Už, protože by to jinak bylo dlouhý a to nechceme. To chápu, že vás neudržíte se u tak dlouhých videí. Já to mám to samý, takže já videa instantně sleduju zrychlený, protože mě to prostě jinak nebaví, takže velice rozumím. Takže já moc děkuji, že jste se koukali na tohle videjko a tak, že se vám aktorky líbí, že se tedy těšíte na Vánoce, že už začínáte mít takovou tu vánoční náladu, to mě se netýká, takže mě se na tohle prosím neptejte, protože já neumím chytit vánoční náladu, takže tak. Ale doufám, že vy jo a že si užijete, že napečete mnoho cukroví, že se přežerete nejvíc a že strávíte hlavně svátky s rodinou
a že nebudete prostě smutný, když nedostanete nějaký prostě určitý dárek. Já chápu, že ještě 5. jako prosince, ale chápete, za 20 dní už to je jenom za 19, dobře, matika. Děkuji, že jste se tady dívali a já se tady s vámi rozloučím a s tím. So I